Před naší, za naší. Tak moment. Je, já asi už nahrávám, je. Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro a vítám vás u dalšího dílu ze serveru Majinoj a jak vidíte, tak jsem na procházce, protože mě baví chodit na procházky, ale jenom v Minecraftu, co to tam je? Co to tam je? Kde jsem se to, tyjo, tady to je hezký. Kde jsem se to, o, vesnice. Krásná vesnice. Co to tam je? Ne, samozřejmě jsem tady cíleně. Já jsem se tady byl už podívat, když jsem volal nedávno s Roupíkem, tak jsem se byl podívat, protože tady Joker, Roupík, Gordon a Nosík a já nevím kdo všechno, tak vymysleli tady, že budou jakoby dělat takový společný stavby, takže jsem si říkal, že ani vy, jakoby, pokud náhodou je nesledujete tady, takže abyste viděli, co na Majinoj taky je něco jiného než zase ode mě, protože jak víte, tak já k Majinoj přistupuji tak, že nemám vypnut, že nemám zapnuté zvuky. Takže tak k Majinoj přesně přistupuji, tak. Tak, OK. A kluci tady stavili, kluci ušatý, stavili, takže vám to jdu ukázat, tak nějak doufám, že to odprezentuju v rámci možností tak, jak bych měl. Každopádně si teďka potřebuji dostat nějak nahoru. Doufám, že tady neodhalím nějaký tajný projekty nebo tak. A když jo, tak snad se na mě kluci nebudou zlobit. Protože... Počkej. Kudy já vylezu nahoru? Dobře, půjdu tudy. Doufám, že někam nespadnu. Oh, aha. Tak tohle to je tuším Jokerův balón. Tak OK, tady jdu dolů. Tady umřu dolů. Tak super. Co tady mám? Enderperly, ty se hodí vždycky, tak, bomba. Moment, tady potřebuji nahoru, tady chci nahoru, chci vám to ukázat nějak z dálky. Je super, že se mi dobře načítají čanky, to mám rád a to je celkem důležité. Já se na tady budu chvíli koukat a nic se nestane. To mi řekněte proč, co jsem komu udělal. Zkusím jít sem, výborně. Tak, ale tady nahoře to uvidím... Jo, ale tohle to podle mě už to má není možné. To musí jít serverem. Tak já to tady takhle donačtu. No je to normální? No nevím, každopádně už se na to musím vrhnout, jo. Už tady nahrávám 2 minuty nebo jak dlouho a ještě jsem vám nic neukázal. Někdo mi psal, že na ty díly z Majinoj v poslední době jakoby kašlu, ale to vůbec není pravda a když to řeknu úplně brutálně, tak já na díly z Majinoj kašlu celou dobu, ale samozřejmě to není tak doslova. Já jsem to říkal od začátku, co točím Majinoj, že to bude oddychová série, že si díly nebudu připravovat a že budou takový prostě uvolněný, takže to, že vůbec jsem sem došel a že to natáčím, už je dost velká příprava. A přeci jenom nechci stavět farmy nebo takhle už a takovýhle věci, protože prostě to mám v Let's Play a nechci dělat dvě věci stejný v podstatě ve dvou sériích na kanále. Každopádně, co se mi teda hodně líbí, je, jak tady Roupík staví tu přehradu. Tady vybudoval vlastně uměle takhle přehradu, vytvořil tady jakoby takhle to jezírko a tuším, že to možná dělal i s Nosíkem a tady vlastně to má propust ta přehrada, že jo, a teče tamhle dolů do toho údolí. Což mi přijde opravdu hodně, ale hodně pěkný. Hodně pěkný. Ta přehrada je opravdu luxusní. Dokonce jsem přemýšlel, opravdu bych si někde v Let's Play našel nějaký místa. Udělal bych si, jak jsem tam říkal, já mám tu oázu, tak bych si taky udělal něco nějaký podobný jakoby oddechový relaxační místo, nebo třeba, že bychom si v Minecraft Let's Play normálně klasickým vybudovali jakoby víkendovou chatku nebo něco takový v nějaký jakoby přírodě, aby to nebylo pořád jenom o tom, a taky bych si prostě zkusil jakoby něco postavit. Každopádně tohle to se mi fakt líbí a blbý je, že bude noc, no. Co já budu dělat? Když nemám postel. A nemám ani u sebe ty lektvary. Počkej, a co pady bych dal home, jenomže to ne, to nejde. Já to ale vyřeším. Jak já to vyřeším? Počkej. Moment, vyřešíme to. To vyřeším. Tady, tamhle, hop. Tak, já doufám teda, že mám postel. Tady si všechno odložím. Počkej, opačně. Tady si odložím všechno. A já si tady nastavím home. Lomeno set home. Ho doma nastaven. A teď, když umřu, tak bych se měl objevit doma. Doufejme. Jestli ne, tak to je fail a je to špatné. Tak já se jdu utopit. Hopiny.
Topím se, topím. Vlastně bych mohl ten chunk tady ještě, když už takhle se topím. Omlouvám se, že nic nevidíte, Tak. Topím se. Tady co je dole? To vůbec nevím, tam je tree farm. Ne, tam je nějaká farma. Tam je nějaká farmička. Au. Au, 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 au. Tak, a teď budu doufat, že mám postel pořád doma někde usazenou, jinak jsem... Dobré, nemám jí doma usazenou, takže jo, takže si nepočkej, ale mohl bych udělat tuhletu věc. Ale domů si potom můžu dojít za kamerou. Každopádně nemám tady nějaký pomocníky na postel. Nemám, no tak jo, tak aspoň jdu zpátky teda, takže já jsem myslel, že mám, já jsem to tak trošku tušil, že jsem tu postel nějak to. Každopádně já si tady asi budu muset od kluku půjčit vlnu a udělat si postel, protože nechci tady běhat, když je takhle tmá, že jo, to není dobré. Vezmu si tady to ender pearly si vemu, tak a nasadím si to, tak tady to si dám k sobě, tak. A já si ho půjčím, snad se na mě Joker nebude zlobit, doufám, že se nepropadnu někam, ne, výborně. Půjčím si tady 3 vlny a 3 dřeva a vyspím se, protože bohužel, je počkej, já budu potřebovat i craftovací ten, to můžu udělat na spawnu, že jo. Spawn? Lomeno spawn, já tady hodinu, no ale to je jedno, ten díl, když tak bude delší, o to tak, tady si udělám postel, 1, 2, 3, omlouvám se Jokere, dám lomeno home. Tak, tady si dám postel. Co je? Spí? Proč nemůžu spát? Tak, už spím. Krásně. Je to nějaký zalogovaný ten mojnu? Poslední dobu mi přijde. Tak, super. Bomba, postel si vemu, když už jsem si takhle pracně vytvořil. Tak, výborně. Takže, tady si prohlídneme Jokerovo balón. A tady nevím, co to je. To je nějaká dopadová plocha na ten balón, nebo nějaký, to nevím. Tady je Jokerův nějaký barák asi, předpokládám. Mohli bychom se spíš dívat jakoby z nějakého výhledního. No, neumím, já neumím mluvit už. Každopádně příště tady už budeme upravovat zase něco u nás v té base, v tom základním táboře, v té naší díře. Tak ten Joker, tyjo, staví rád skoblu asi. Ale je to fakt pěkný, ten balon je opravdu pěkný, ten se mu hodně povedl, ten creeper tam. Dobrý den, pane creeper. Dobré. Tak jo, takže se svezeme tady na vodní vlně, surfuju. Já opravdu, jak jsem říkal, já ty díly opravdu nechci hrotit, prostě vím, že to je takový, jakoby, no ale... Opravdu tady nechci stavět teď farmy, já nevím co všechno, takže prostě to bude takový hodně to. Tady to postavil tuším Roupík, tenhle ten barák, a to je opravdu hodně pěkný, to se mi hodně líbí. Myslím si, že Roupík tady má krásnou postavu, na který jsem se mohl vyspat už předtím, a vsadím si, že tady má i vlnu. Tak, počkej, nemá tu červenou? Nemá tu červenou. A nebo by obarvit? Ne, kašlo na to. Tak, a Roupík si myslím, že je hodně dobrý na to stavění, nebo hodně se mi ty jeho stavby líbí. Opravdu to je moc pěkný, tady to světlý dřevo, tmavý dřevo a to černý a bílý, ty černý a bílý vlny, to se mi fakt hodně líbí. A i Roupíkovo jakoby základní base, ve který byl doteď v podstatě, nebo to, tak ta je taky hodně pěkná a sladěná. Ale koukám, že nějaký provizorní skladiště, tak tam líst nebudu. A ještě se půjdem podívat sem. Tady je taky nějaký baráček, to se omlouvám, to nevím vůbec čí je, vůbec to tady vím, co je dole, tam asi radši nebudu chodit zatím, protože mám takový tušení, že vím, co tam je a že bych to neměl ukazovat. Ale hezký baráček tady to. Takový minimalistický oproti tomu, co je tady. Ale hodně pěkný, hodně propracovaný, to by mě zajímalo, čí to je. Fakt pěkný. Opiny, dobrý den. Tak. Podíváme se ještě tady nahoru. Tak moment, op, tak výborně, tyjo, hustě. Fakt jako kluci si tady docela vyhrajou, teda. Musím říct, tu na střechu. Tak. No a to je všechno, to se myslel, tady toho je teda víc. To tady toho nic moc není, teda. Tále něco ale v podzemí. Ale já si nejsem jistý, jestli to není nějaký tajemství, jako jo, takže já bych tam radši nechodil. Radši bych tam nechodil. Omlouvám se všem, kteří by to chtěli vidět, ale já mám takový pocit, že mi
Roupík říkal, že to je nějaký tajemství. Tady to je tuším Artixovo, ale jistý si vůbec nejsem. Vím jenom, že tam to je Jokerovo a tam tamhle to je Roupíko, ale každopádně tady si můžete podívat, jaký je pěkný výhled tady. To opravdu stojí za to, to je opravdu tam to je moc pěkný a tady to od toho Jokera je taky opravdu luxusní, takže za to smekám. Hele, tady ještě nějaký barák. Nějaký vysoký. To podle mě Joker ukazoval v Let's Play někde, tuším, co jsem tak náhodou kouknul. Něco tady toto vysoký, je to možný? A co tady má? Tady nemá nic? Nebo co jako? OK, klesám, pořád klesám. Co? Dál pořád klesám? Dobře, klesnu. Doufám, že to není jenom vchod do dolů. Ale je to hezký udělaný, tak dobré. No, tady asi je to tajný, tam nebudu chodit. Tam nebudu chodit, počkej, abych si mu dal lomeno home. Výborně. OK, takže jo, to jsem vám chtěl takhle ukázat, takové jakože představení novinek na Mainu. I každopádně já teďko nevím, co budu dělat, protože nemůžu jít domů, tak bych tady mohl začít něco taky. Počkej, mohl bych Jokerovi, to bude můj challenge, mohl bych Jokerovi, hele, tady jsou červený kitky. Opravit to, co jsem mu rozbil, že jo, to by určitě nebylo špatný a to by se měl udělat. Dej mi kitku. A jak si to udělám takhle? Tak moment, a já teď potřebuji k Roupíkovi a doufám, že jde obarvit jenom tak obyčejná vlna. Hop. Leď. A to je málo. Tak jdu tudy. Tak, tudy Pedrouši. Jinak, nevím, co bych ještě řekl. Jinak jsem nahrál nový cover na mém druhém kanále, kdo to neví, tak mám ještě jeden kanál, který se jmenuje Pedro's Voice, kde nahrávám akustický covery. A teď jsem tam nahrál nový cover, takže kdo by chtěl a kdo by o tom nevěděl, tak se určitě může podívat. Rozhodně nebude problém ho tam najít, tak já si tady půjčím s dovolením, to myslím, že nebude taková spolu, když tady půjčím tři vlny. A podle mě to, by to mělo normálně jít obarvit takto. Je počkej, to jsou ty. Já jsem úplně slepej. To jsou železný bloky, tady, raz, dva, tři. Tři? No, co? Bude to? Bude to, výborně. Tak tři vlny. Červený, tady tomu dám. A teď potřebuji ještě nějaký dřevo. Tamhle tuším byla někde farma. Tamhle je farma na dřevo. Tak, dobrý den, paní farmo. Tady si půjčím jeden stromek, jestli dovolíte. A půjdeme to Jokerovi opravit, aby jsme nebyli hambáři a nedělali tady bordel. Protože musíme pomoc. Výborně, dobré, to jsme zvládli, sice nevím jak, ale zvládli, tak moment, já tady udělám plenky, tak, nasadím si plenky, výborně, tak, super, mě to leželo pořád v hlavě. Každopádně opravdu nevím, co bych tady, ještě se můžu tady podívat nahoru, jak je výhled tady ze zora, tady kouknem schody. Ty jsou taky někam dolů. Dolů. No. A tady nic. Dobře, tak tady asi. Nevím, jestli to mělo mít nějaký širší význam, ale já jsem ho neobjevil. Ještě se pojďme podívat tady nahoru. A co je tady? Římsa. Druhá Římsa. A jdeme pořád nahoru. Schody. A tady něco hoří. To bylo asi nahoře nad tím kamenem. Mám takovýho prapory, to je pěkný Jokere, to je pěkné, to je dobré, pěkné no, tady to hoří, hezké, ta věžička, tam se dá taky vylíst do té věžičky, to taky se ani zkusím, ale tamhle to je taky pěkný, to by mě zajímalo, kdo to postavil, tamhle to se mi opravdu líbí, ale jako prostě ta přehrada je podle mě pecka no, ta se mě jakoby líbí hodně moc, opravdu smekám, ale jakoby smekám před všema klukama, protože já sice si potrpím na design, ale ta architektura, já to říkám vždycky, že architektura mi za stolik jakoby nejde, ale tady kluci je vidět, že opravdu, ale taky fakt, že jakoby taky asi kdybych, možná bych měl víc začít tomu věnovat a trošku čerpat inspiraci takhle i v YouTube, jako to dělají kluci, ale já zatím beru Minecraft, jakoby, že moje stavby jsou hodně účelový, sice barevně jakoby sladěný a designově asi sladěný, ale účelový, že jo, nejsou jakoby architektonicky nějak extra zajímavý, ale možná bych se tomu taky měl začít, no a kudy se tam jde jako dovnitř, tam se jako nejde dovnitř nikudy, nebo se tam jdu podívat nahoru, vyskočím tam, trefím se, ne, to přehodím.
To je nečekané, to je nečekané. Tak počkej, jak tam já, jak já tam vylezu? Co takhle? Výborně. Pojď, pojď nahoru. Pojď, tak a jsem tu. Jo, a jsem se nedá vylíst, chápu. Tak to je nedomyšlené, ale Jokere. To je nedomyšlené, Jokere. To ale je pěkný most, epický. Ten je tak ve stylu, co jsem, co bych postal já. A já už bych to asi dneska neprotahoval. Já budu mít co dělat, dojít za kamerou zpátky. Každopádně v příštím díle už budeme něco stavět v naší base. A možná bychom mohli jít jako na nějaký dobrodružství, třeba se porvat s někým, jako myslím s mobama. Ne třeba tady s Jokerem v Minecraftu, bitka v Minecraftu, ale chci být na balonu. Já doufám, že se vám tenhle ten díl líbil, doufám, že já v rámci možností bavil, doufám, že se vám líbí to, co tady kluci vybudovali, pokud ano, dejte jim like, nebo jim dejte odběr, určitě všechny najdete na webu Minuj nebo tak. Každopádně já vám děkuju za zhlédnutí a budu se nás těšit v příštím díle Let's Play z Minuj, nebo z Minecraftu, nebo z Hardcoreu, nebo ze Spore, nebo ze Simíku, nebo já nevím z čeho, co budu ještě točit. Takže jo, mějte se, těším se, ahoj!